Prezident Václav Klaus vyčkává. Po schůzkách s lídry parlamentních stran zatím nikoho sestavením vlády nepověřil. Zároveň ale dodal, že nevidí jinou možnost než koalici ODS, TOP 09 a Věcí veřejných. Tuzemská plynárenská jednička RWE zvýší od července ceny plynu pro domácnosti o necelých 5%. Ještě větší zdražení pak čeká zákazníky E.ONu. Skupina Agrofert loni meziročně snížila svůj čistý zisk o 700 milionů na 3,75 miliardy korun. Za zhoršení výsledků stojí především ekonomická krize, která se projevila propadem cen agrárních komodit. Německý prezident Horst Keller s okamžitou účinností odstoupil z funkce. Důvodem byl tlak, kterému čelil po svých výrocích o německé vojenské účasti v Afghánistánu. Jednání o podobě případné trojkoalice se rozběhla na plné obrátky. ODS absolvovala rozhovor jak s TOP 09, tak s vyjednávači Věcí veřejných. Zatím se shodli na snížení platu ústavních činitelů, zdanění poslaneckých náhrad, redukci počtu členů poslaneckých výborů a omezení imunity zákonodárců. Vyjednavači tří stran budou hledat další shodu v šesti okruzích. Jde o veřejné rozpočty a mandatorní výdaje, důchodový systém, zdravotnictví, právo a spravedlnost, korupci, školství, vědu a životní prostředí. Já jsem informoval pana prezidenta o dosavadních jednáních, které proběhly, to znamená jednání s TOP 09 a Věcmi veřejnými. Informoval jsem ho o tom, že je zájmem občanských demokratů vytvořit koalici rozpočtové odpovědnosti, to znamená vládu, která bude založena na spolupráci Občanské demokratické strany, TOP 09 a Věcí veřejných. Nic ale není tak jednoduché, jak by se na první pohled mohlo zdát. O právo sestavovat vládu se přihlásil také lídr sociálních demokratů. Opírá se přitom o jednoznačný a nepopiratelný fakt. Sociální demokracie dostala ve volbách nejvíce hlasů. A prezident Václav Klaus postupně přijal všech pět lídrů politických stran zvolených do poslanecké sněmovny. S pověřením budoucího premiéra ale váhá, i když naznačil, že reálnou možnost má jen středopravá koalice. Máme v plánu sejít se s ostatními politickými stranami, které překročili 5% hranici v těchto volbách do poslanecké sněmovny. Vyslechneme si názor těchto politických stran na to, zda je možné, aby na základě těchto programových priorit tady vznikla vláda. Já jsem pana prezidenta ujistil, že ze sociální demokracií bychom žádný projekt vlády neskládali, protože nemá šanci to složit bez podpory komunistů, ať už tiché nebo veřejné. A my jsme od začátku říkali a trváme na tom, nikdy nevstoupíme do žádného projektu s komunisty, ať už s tichou nebo veřejnou podporou. Jak hodnotí výsledky voleb tuzemští ekonomové a podnikatelé? Většinou pozitivně. A teď se s napětím čeká právě na povolební vyjednávání. A politika předpokládané středopravé koalice zřejmě sníží ekonomický růst, ale bude mít pozitivní vliv na inflaci. A podle analytiků by budoucí vláda měla přijmout hlubší ekonomické reformy, především důchodového systému, zdravotnictví a veřejných financí. A kvůli snižování státního dluhu by se ale Češi měli připravit na tvrdé časy. A tvorba transparentní a efektivní legislativy. Tímto směrem se má ubírat aktivita nové vlády, konkrétně v oblasti stavebnictví. A podle svazu podnikatelů ve stavebnictví jsou právě legislativní problémy jedním z faktorů ohrožujících růst tohoto odvětví v Česku. A podle účastníků Žofínského fóra potřebují některé právní normy nezbytné úpravy, jako například zákon o zadávání veřejných zakázek, stavební zákon či norma upravující partnerství veřejného a soukromého sektoru, a tedy takzvaných PPP projektů. Jedna věc je ukrotit státní finance tak, aby se peníze, pokud možno, nebo všechno, co bylo možné skovat pod mandatorní výdaje, tak aby se právě tato pandořina skřínka otevřela. Na druhé straně není možné, aby se úplně stát zastavil, aby se nestavila infrastruktura, neopravovaly školy, neopravovaly zařízení státu. Je to možné, je to nutné najít na to nějaké řešení. Je to jednoduché, peněz je málo. Každopádně, pokud se podíváme na to, jak stát investoval do stavebnictví, například za květen. Ano, květen máme jako bez skoro u konce, můžeme se na to tedy plus minus podívat, zaokrouhlovali jsme pochopitelně, ale v nejdražším tendru šlo o stavbu pavilonu akutní medicíny a také stavbu centrálního vstupu v karlovarské nemocnici, zadavatelem je kraj a hodnota zakázky převyšuje 500 milionů. Další veřejná zakázka se týká nápravy povodňových škod na silnicích první třídy v Moravskoslezském kraji. Zadavatelem je ředitelství silnic a dálnic, které se zaměřilo mimo jiné na opravy vozovek a mostů, odvodnění a výstavbu opěrných zdí. Na 300 milionů vyjde potom výstavba čističek odpadních vod a kanalizace v Hradci nad Moravicí
a také v Brance u Opavy. Projekt přitom využije dotace z operačního programu Životní prostředí a konečně na 250 000 přijde stavba Ústavu soudního lékařství a rekonstrukce patologie při fakultní nemocnici v Hradci Králové. Účastníci Žofínského fóra často zmiňovali projekty partnerství veřejného a soukromého sektoru jako jednu z cest, jak oživit stavební výrobu. Konkrétně zkušenost s realizací PPP projektu má společnost Eurovia, která na Slovensku, ale pozor, staví rychlostní silnici mezi Nitrou a Banskou Bystricou, kde je podle jejich zástupců v této oblasti rozdíl mezi českou a slovenskou politickou reprezentací. Česká politická reprezentace se bála takového, řekněme, skrytého zadlužení, které se sice nepočítá do maastrichtských kritérií, nicméně je to angažovanost státu. Slovenská reprezentace v tomto smyslu šla odvážněji, ty projekty vypsala a samozřejmě, že tím zavázala svůj rozpočet na řadu desetiletí dopředu ke splácení těchto závazků. A jinými slovy také, ta česká reprezentace má stále s PPP projekty, tak jak už jsme to řešili několikrát v našem programu, problémy. Tak já budu pokračovat. Energetický a průmyslový holding získá společnost East Bohemia Energy Holding. Do společného podniku z PPF ji vloží investiční skupina J&T. Fúzi posvětil svým rozhodnutím Úřad na ochranu hospodářské soutěže. J&T a PPF založili holding v loňském roce. 40% podíl v něm má každá ze skupin, zbylá pětina patří šéfovi holdingu Danielu Křetínskému. Holding v současnosti ovládá na 20 firem, například United Energy a pražskou nebo plzeňskou energetiku. Skupina autobazarů AAA Auto Group vykázala v prvním kvartále letošního roku zisk přes 11 milionů korun. Loni se přitom ve stejném období ocitla ve ztrátě necelých 25 milionů. Ačkoliv prodej automobilů kleslo o 6%, společnost zaznamenala zvýšení příjmů. Zákazníci více preferují využití finančních služeb společnosti, jako jsou úvěry, leasingové služby a půjčky. A tržby za tyto služby stouply o třetinu a tak vyrovnali zmíněný pokles prodeje aut. Rakouská bankovní skupina Raiffeisen International vykázala za první čtvrtletí letošního roku zisk více než 2,5 miliardy korun. Oproti minulému roku tak svůj profit zvýšila skoro o 80%. A druhé největší bance ve střední a východní Evropě pomohly k dobrým výsledkům nižší rezervy na ztrátové úvěry. Banka také plánuje fúzi s mateřskou RZB. O podmínkách spojení budou akcionáři hlasovat na začátku června. Díky poklesu tvorby opravných položek jsme náš zisk před zdaněním téměř zdvojnásobili. Výsledky odrážejí mírné ekonomické oživení ve střední a východní Evropě. Naše důvěra v dlouhodobý potenciál tohoto regionu se nemění. A banky a spořitelny v prvním kvartále letošního roku zvýšily své čisté zisky. Ty přinesly bankovnímu sektoru téměř 14 miliard korun. Meziročně jde o zvýšení zhruba o 16%. Bankovní sektor se tak drží v zelených číslech i v nepříznivém ekonomickém prostředí a zachovává trend z úspěšného loňska. A banky také zaznamenaly ve stejném období mírný pokles ztrát ze znehodnocených finančních aktiv a především špatných úvěrů. A krajský soud v Brně poslal společnost Lignit Hodonín do konkurzu. Věřitele žádají po těžební společnosti přes 250 000 korun. Firma kromě neuhrazených závazků z obchodního styku dluží i zdravotním pojišťovnám, finančním úřadům a zhruba 300 zaměstnanců. Těm nevyplatila na mzdách téměř 5 milionů korun. Hodonínská společnost provozuje poslední důl v Česku na lignit, nejméně kvalitní hnědé uhlí. Celá produkce téměř 500 000 tun uhlí směřovala do elektrárny Hodonín. A Slováci mají velké problémy se splácet úvěry. Jen za první kvartál letošního roku vzrostl počet nesplácených hypoték o 0,5% na celkem 3,7%. Hypotéky přitom představují přibližně 2/3 všech úvěrů. Celkem mají lidé na Slovensku půjčeno asi 14 miliard eur. To představuje zadlužení 2600 eur na jednoho obyvatele. A pro srovnání, zadluženost jednoho obyvatele v České republice je víc než 3800 eur. Srovnání s Českem tedy máme. Jak je na tom zadlužení slovenských domácností v porovnání s Evropou? V pomere k HDP je zadlženie slovenských domácností jedno z najnižších v rámci Európskej únie. Nižší je už len v prípade Rumunska. Na Slovensku dosahuje tento pomerový ukazovateľ ani nie 23% a zadlženie slovenských domácností je tak asi trikrát menšie, ako je priemer únie na úrovni asi 60%. No a len pre zaujímavosť, v únii sú najviac zadlžení Dáni, pretože zadlženosť obyvateľov tejto krajiny dosahuje až 140% z HDP.
Česko obsadilo v loňském roce na žebříčku největších světových producentů automobilů 13. příčku. V přepočtu na 1000 obyvatel se dokonce zařadilo z 90 vozy hned na druhé místo za Slovensko. Česká republika také patří k 5 zemím z top 20, které meziročně nesnížily počet vyprodukovaných vozů. O tom, že region střední a východní Evropy je pro automobilový průmysl stěžejní, vypovídá i expanze automobilek, jako je Mercedes, Fiat a Volkswagen do Maďarska, Srbska a na Slovensko. Tak dnes jsme se z důvodu svátku nedočkali z USA. Closing bellu nevadí, protože v Evropě se obchodovalo. Je to tak, Jakube, i když také tady, jak kde, pražská burza po dopoledním zaváhání udržela své zisky až do konce. Index uzavíral 0,6% v plusu. Společnost AAA se v prvním čtvrtletí dostala ze ztráty. V Praze rostla nejvíce, ale na minimálním objemu. Telefonika přes den reagovala na snížení cílové ceny od analytiků z Goldman Sachs na 340 korun. Do mírného zisku ji dostala až závěrečná aukce, připsala si 0,1%. Dařilo se komoditním titulům, NVR přidávalo už čtvrtý den v řadě. ČES by mohl usilovat o získání kontrolního podílu v polské státní společnosti Tauron. ČES dnes přidával přes 1%. Hlavní světová finanční centra, tedy New York, Jakube, a také Londýn, tak jak už si říkal, byla dnes kvůli svátku zavřená, ale i evropským trhům tak celkově chyběla likvidita. Agentura Fitch snížila v pátek rating Španělsku. Jen připomínám, tamní index IBEX se zařadil v Evropě mezi ty nejméně vůbec výkonné dnes. To se také dalo asi čekat. Ztratil 0,7%. Ano, mohlo to být i horší. Producent potravin a spotřebního zboží Unilever by letos chtěl zdvojnásobit celosvětové tržby. Na trhu dnes těžko říct, jestli mu to pomohlo k lepším ziskům, protože zisky v sektoru, jak je vidět, byly velmi podobné. Raiffeisen Bank přidala jen 0,3% i přes dobré výsledky. Zájem investorů o obchodování byl nízký i v celé střední Evropě. Tady jsme viděli výsledky zhruba tyto třeba 0,3% v plusu. Polský index VIG, opět tedy nevýrazné změny. Japonské akcie dnes podpořili hlavně exportéři. Tamní měna totiž ztrácela jak proti dolaru, tak proti euru. Bank of Communications, pátá největší čínská banka, rostla na trhu v Hongkongu. Regulační úřad totiž schválil předběžný plán banky na navýšení kapitálu na v přepočtu 6 miliard dolarů, a to formou úpisu nových akcí v Šanghaji a také v Hongkongu. Den v biznesu pokračuje, za chvíli se podíváme na plánované zdražení plynu společností RWE. Tuzemská plynárenská jednička RWE zvedne od začátku příštího pololetí ceny plynu domácnostem v průměru o téměř 5%. Za zdražováním podle firmy stojí hlavně slabší kurz koruny vůči dolaru, ale také růst cen ropy a jejich derivátů. RWE naposledy zvýšila ceny v dubnu, celý rok předtím ceny snižovala. Do RWE patří 4 regionální společnosti RWE Energie a pak Východočeská, Severomoravská a Jihomoravská plynárenská.
Ve chvíli, kdy slábne koruna, tak se nám prodražují nákupní ceny zemního plynu, který nakupujeme v Rusku a v Norsku. Pokud bych se měl dopustit alespoň nějakého typu, tak můžu říci, že neočekáváme, že by mělo do konce roku docházet k jakémukoliv dramatickému zdražování. Tak důvody zvyšování cen plynu u RWE jsou jasné. Každopádně, co na to říká a jak na to bude reagovat konkurence? Jakube, hned se k tomu dostanu. Musím na začátek už odpovědět ti, že i konkurence bude zdražovat. Skutečně je pravda, to, co jsme možná slyšeli, to znamená v absolutním vyjádření, to zvýšení možná dramatické nebude v tom procentuálním, ale už to stojí za zmínku, protože shrňme si tedy nejdřív, jak pohne cenou od druhé poloviny roku RWE. To už víme. Je to 4,9%, například rodině, která využívá plyn pro vaření, ohřev vody a také vytápění, se zvednou ty měsíční náklady potom o 100 korun. Pokud budou na plynu jen vařit, tak náklady jim vzrostou asi o 4 koruny, takže tam je to skutečně zanedbatelné. Dnes ale změnu cen odhalili i ty další dodavatelé. Můžeme se podívat, jak oni reagují na rostoucí ceny ropy a jejich derivátů. V jižních Čechách drží největší podíl E.ON zákazníci. Tam ale příliš spokojení také nebudou, protože ceny budou růst už třetí kvartál za sebou, tentokrát v průměru o 6%. Náklady se rodinám zvednou tady podobně jako v případě RWE. Naopak v Praze mohou být domácnosti pro tentokrát spokojeny. Pražská plynárenská s cenami plynu pro domácnosti hýbat nebude. A proč přesně Pražská plynárenská nezdraží, tak i na to jsem se zeptal mluvčího firmy Miroslava Vránka. Pražská plynárenská nenakupuje zemní plyn z jednoho zdroje, ale máme několik různých dodavatelů, od kterých odebíráme zemní plyn. Cena je z pohledu zákazníka jedním z rozhodujících faktorů, na základě kterých si vybírá svého dodavatele, a v neposlední řadě tento náš postup navazuje i na probíhající aktivity související s novými produkty a službami. Takže takhle zdražení pro začátek. Možná vás teď ale napadá, jak je český trh s plynem vůbec teď vlastně rozdělen. Pojďme si to připomenout. Největší podíl, co se týká zákazníků, drží právě RWE Transgas, o které byla řeč. RWE s plynem zásobuje zhruba 2 miliony 300 tisíc lidí. Na druhé pozici je s výrazným odstupem, ale Pražská plynárenská, ta má zhruba 440 tisíc zákazníků. Zhruba 9% podíl na trhu má s ročním obratem větším než 5 miliard korun. Mimochodem Vemex, ten ale zatím dodává plyn pouze firemní klientele. E.ON Energie v dodávkách plynu drží pátou pozici se 4,3%, operuje hlavně v jižních Čechách, kde má 110 tisíc zákazníků. Mezi ostatní pak patří alternativní dodavatele, jako například Centropol Energy nebo Bohemia Energy. Tak například Bohemia Energy má přes 40 tisíc zákazníků a co je hlavně zajímavé, letos chce jejich počet až zdvojnásobit, mohlo by to být tedy 80, no uvidíme, jestli ty projekce vyjdou. No a ještě se zastavím u Vemexu, který zatím domácnosti tedy neobsluhuje, tak jak jsem říkal, to by se ale mělo změnit a to už od příštího roku. Jakou cenou bude chtít zákazníky oslovit, si ale zatím odhadovat netroufá. Já myslím si, že to taková spíš strategická záležitost na nejbližší 2-3 roky. Co se týká té cenové nabídky, ona určitě bude odpovídat především konjunktuře tohoto trhu a rozvoji situace na plynárenském trhu České republiky. Jakube, tak moc jsme se nedozvěděli ohledně cenové politiky. Doufejme ale, že ta cena se bude snažit zaútočit cenovou konkurencí na současné hráče. Uvidíme. Každopádně dluhy českých domácností se během dubna proti březnu zvýšily o necelé 4 miliardy korun a podniky naopak své úvěry o 3,5 miliardy snížily. Developerská společnost ECM Ray zatím kvůli vysokému zadlužení firmy nemusí předčasně splatit své dluhopisy. Rozhodli o tom jejich držitelé na valné hromadě v Lucemburku. Polská ekonomika během prvního kvartálu letošního roku vzrostla meziročně o 3%. To je sice pomalejší tempo než v minulém kvartále, ale v rámci zadlužených evropských ekonomik jde stále o dobrý výsledek. Dánská farmaceutická společnost Novo Nordisk stahuje z Řecka inzulinové injekce. A tamní vláda totiž kvůli ekonomické situaci celoplošně snížila ceny léku o čtvrtinu. To by bylo pro firmu likvidační. Euro dolar 1,23, to znamená dnešní mírné posílení eura proti dolaru. Také koruna posiluje po volbách, tak to je zajímavé. 20,73 za dolar, 25,51 za euro. 74 dolarů 44 centů, to je aktuální cena jednoho barelu americké lehké ropy, znamená to mírný pokles. Zatímco zlato nám o stejné procentní vyjádření roste na 12,16 dolarů za trojskou unci.
Německý prezident Horst Keller odstoupil z funkce, nereagoval tím na tlak, kterému čelil po svém vyjádření k vojenské politice země. Keller při nedávné návštěvě jednotek v Afghánistánu obhajoval německé armádní mise v zahraničí hospodářskými zájmy. Jeho stanovisko narazilo na tvrdou kritiku levicové opozice a části veřejnosti. Bývalý šéf Mezinárodního měnového fondu je vůbec prvním německým poválečným prezidentem, který rezignoval na svůj úřad. 9 lidí zemřelo při střetu izraelských vojáků s aktivisty na lodi s humanitárním nákladem na cestě do Gazy. Oznámili to izraelské ozbrojené síly poté, co konvoj zakotvil přístavu Ašdod. A prohlášení upřesňuje údaje, které původně uváděly až 19 mrtvých. A podle izraelské armády násilí propuklo na jedné z lodí poté, co aktivisté zaútočili na izraelské námořníky. A všichni 4 Češi, kteří cestovali s flotilou humanitární pomoci, jsou v pořádku. Tel Aviv tvrdí, že mezinárodní flotilu před vstupem do Gazy varovalo. Litujeme všech ztrát na životech, je nám líto násilí, které se tam stalo. Přeji všem zraněným, aby se co nejdříve zotavili. Naší politikou zůstává nebránit humanitární pomoci civilním obyvatelům Gazy. Náš problém je pouze konflikt s teroristickou organizací Hamas. A německé cestovky zlevňují zájezdy do Řecka až o polovinu. O 10% klesají i zájezdy prodávané tuzemskými cestovními kancelářemi. A týdenní dovolená ve 3hvězdičkovém hotelu na Krétě se dá přes německé cestovní kanceláře pořídit už od 5000 korun. Za rekordním pádem cen stojí nízký zájem o tuto destinaci. Ještě v loni přitom Němci v Řecku tvořili nejpočetnější skupinu turistů. Dovolenou si tam užívalo téměř 2,5 milionu Němců. A poklesy cen zájezdu do Řecka zaznamenávají i cestovní kanceláře působící v Česku. Ceny zájezdu do Řecka v České republice výrazně klesly. Dá se říci, že v současné době jsou na nejnižší úrovni za posledních 10-12 let. Pokles byl mezi 20 a 30% z katalogových cen. A jaké typy zájezdů mířících do Řecka mohou zlevnit nejvíce? U standardních zájezdů příliš mnoho očekávání nebude, protože cestovní kanceláře mají hotely nakoupeny dlouho dopředu a už za ně zaplatili, to znamená, tam není moc prostoru pro snižování ceny, všechno se odehraje jenom v té kategorii last minute. Český pavilon na světové výstavě v Šangaji přivítal 1 milion návštěvníka. Tím náš pavilon přečil všechna očekávání. Hlavním lákadlem české expozice je možnost virtuálního letu nad Českou republikou, reliefy Karlova mostu i ojedinělý průhledný box s obří zlatou slzou uvnitř. Bude-li trend popularity českého pavilonu pokračovat, připíše si v závěru světové výstavy na své konto nejméně 6 milionů hostů. Američtí vědci vyvinuli první vakcínu, která má zabránit vzniku rakoviny prsu. Vakcína zatím 100% účinkuje na myších. Při testech použili vědci geneticky upravené myši náchylné k tomuto onemocnění a polovině z nich aplikovali vakcínu. U žádného z očkovaných pokusných zvířat se nemoc nerozvinula. Ostatní myši onemocněly. Výsledky testu vyvolaly ve vědeckém světě velkou naději s tím, že by se rakovině v budoucnu mohlo předejít pomocí očkovacího séra. Jaké události nás čekají zítra? Začneme, tuším, politikou. Je to tak, týmy občanských demokratů TOP 09 a také Věcí veřejných se zítra poprvé sejdou ke společnému povolebnímu jednání. Dosud byly rozhovory bilaterální. Lídři stran chtějí seškrtat nejen počet funkcionářů v parlamentu, ale také snížit platy a náhrady politiků a omezit imunitu poslanců a senátorů. Ministerstvo financí České republiky vydá pravidelnou statistiku o bilanci státního rozpočtu. Ten by měl podle odhadů v květnu navýšit schodek na více než 78 miliard korun. V dubnu stát hospodařil téměř 46 miliard v mínusu. Evropský statistický úřad odhalí dubnovou míru nezaměstnanosti. Ta by podle odhadu měla mírně vystoupit na 10,1%. Čísla z trhu práce ale přijdou i z Německa. A tamní míra by ale neměla překročit 8% hranici. Ve stínu našich parlamentních voleb trochu zanikl zajímavý výsledek voleb komunálních v Reykjavíku. Celých 6 z 15 křesel v městské radě hlavního města Islandu získala strana s názvem Nejlepší. Politické uskupení, které vede televizní komik Jón Gnar, vzniklo jako recese po vypuknutí finanční krize. Teď ale Nejlepší předběhli tradiční konzervativci a sociální demokraty. Zásluhu na tom určitě má i klip, jehož záběry právě sledujete. V textu na motivy hitu Simply the Best slibují voličům nového ledního medvěda pro zoologickou zahradu, ručníky zdarma u horkých pramenů nebo Disneyland u letiště a také parlament bez drog do roku 2020. Okay, bis Handkleide, Eugen Schwindstuhl. Was ist das Ding vor Grün?
Jakube, něco mi to připomíná, ale nechám si to, také tam byla udržitelná transparentnost. No tak v našem případě České republiky by to bylo nošení dříví do lesa. Ale možná je to inspirace, protože nás ještě letos čekají volby do Senátu a také volby komunální. Možná bychom taky mohli kandidovat, kdybychom si zaspívali nějakou hezkou písničku. Škoda, já zpívat moc neumím. No tak to je pravda, to už jsme tady zkoušeli, když já jsem o tom pravděpodobně ještě o několik tříd hůř, ale pojďme se podívat spíš na to, kde najdete celé třeba to video na facebook.com/zika.cz a Jakubovi napište na facebook.com/ziska.cz1. Je to tak, no a pokračujeme už za pár minut. Na viděnou.